Pokoj a dobro. Dneska jsem zase si ráno jim přemýšlel, rozjímal nebo špekuloval, nebo jak to nazvem, že jo, to se dá nazvat různě, nad jednou věcí. Jak přibývá křížků, jak už je člověk stárne, tak ten běžný klopot života, takový to vstát a vyčistit si zuby a tohle a tamto a povinnosti a tak, jakože to těžkne, že to tělo, ten bratr Osel je takový, jako už se mu tolik nechce, už je takový jako trošku opotřebovaný. A tak to je i s jinýma věcmi, že celkově víc vnímám to, co dřív jsem vůbec nevnímal, protože to bylo jako samozřejmě, vstanu, tohle dělám, a s takovou lehkostí, svěžestí a to. A teďka vlastně to samý dělám, ale musím trošku jako už cítím, jak musím, jako kdybych měl mírně zataženou ruční brzdu a měl jsem jezdit stejnou rychlostí jako dřív, tak tohle z toho, ten klopot všedních dnů, který najednou ty poslední roky víc a víc vnímám, že to prostě se k tomu trochu musím přemlouvat, nebo musím to dělat prostě jako vyvinout určitě jako větší úsilí, aby to fungovalo, ten můj život. Tak nad tím jsem přemýšlel, že to asi tak má každý, teda předpokládám. No a já jsem si říkal, aha, už tomu rozumím, proč některý lidi, já jsem to dřív nechápal, když jsem byl mladoučkej, že jo, jak ty lidi furt hekaj a na něco nadávaj a brblaj a jsou nespokojený a furt někomu něco záviděj. A tak jsem si jako dřív myslel, že to je jenom jako takový ty jako důsledky dědičního hříchu, že to je jenom jejich nějaká jako taková vnitřní nezralost a tak. Ale jako dneska vidím, že ještě se do toho přimíchává tohle, že on ten život vlastně těžkne. Že ono vlastně to Pán Bůh vymyslel asi docela dobře, že nám jako k tomu finále života jako zamíchal do toho to stárnutí, který vlastně ten kříž, který před kterým neutečete. Který ať dělat, ať jste líný, nejste líný, ať pracujete hodně nebo málo, ať prostě se bráníte nebo nebráníte, tak vám prostě s věkem přibývá obtíží různých, jo? No a to je vlastně dobrý, to je to, kdo chce jít za mnou, zapři se, vezmi svůj kříž a následuj mě. A že to jako k tomu životu nějak jako patří. No a proč teďka, ať se dostanu k tomu, co chci říct. Já chci říct to, že strašně záleží, si já myslím, na tom, jak se k té skutečnosti, k tomu faktu, že to tak je, jako stavím. Jo, že to je to důležité, že to je vlastně to přijetí svého života nebo přijetí svého životního příběhu. Ono to není jenom jako ten klopot, ta tíže stárnutí nebo něco, ať z toho nedělám vědu, ale ono to jsou třeba i události různý. Jo, vemte si třeba, co mě potkalo, proč mě to muselo potkat, proč zrovna takhle, ty jiný to měli. Jo, znáte, jak ty lidi koukají kolem sebe a říkají, ty se mají, těm se to žije, že jo. Jo, abych je chtěl vidět, jak by v těch mých podmínkách nebo v tom mým životě jako obstáli, jak by se jim to líbilo a podobně. Jo, to srovnávání se, nebo nechci odbočovat. No, kam směřuju je, to přijetí je úžasná věc. Pana Maria, když jí ten anděl řekl, jak to všechno bude, tak vám řekla fiat, ať se mi stane podle tvého slova. Budiš, beru, přijímám. A do toho ona jako zahrnula a pak celým svým životním postojem to opakovala. Jo, to putování před porodem někam a rození někde v chlívě a útěk do Egypta, bezdomovectví v podstatě, že jo, někde. Potom zase ještě kdo ví, co v tom dlouhým období, než Pán Ježíš byl dospělý, co čím vším si museli projít, co všechno je tam potkalo, to jako my nevíme, ale rozhodně komfort to nebyl, že jo? A jak jsme zvyklí my. No a ve výsledku potom ještě ukřižování Pána Ježíše, jo? Takže ona tomu prostě to přijala, ten svůj životní příběh, úkol, úděl, okolnosti, události. No a to je její svatost, to je velikost, že tomu člověk říká ano. A že my vlastně nemusíme koukat na to, co velikého uděláme, nebo já nevím, jak velké věci se v našem životě stanou, nebo něco. Ale jak já ten svůj pidi příběh jako přijmu. Jestli já řeknu ano,
Pane Bože, ráno vstávám a buď budu říkat, tyhle ty záda, to je otrava, já si koupím novou postel, nebo nevím. A nebo řeknu, Pane Bože, i tohle přijímám, dávám ti to prostě. Je to, dal jsi mi to, patří to do mého života, jak já to chci přijmout a ty si to nějak použij. A to vnitřní ano, na to, že se potřebuji ráno rozhejbat, na to, že já nevím, zrovna dneska mě čeká jak těžký jednání, říct ano, na to, že dneska jsem, já jsem zrovna potřeboval být fit a zrovna jsem takový nějaký nakřáplej a necítím se dobře a těhle z těch nějakých zátěžových faktorů života prostě furt jsou nějaký. Jo? A jakoby, jak říkám to stárnutí, že ji přibývají, jo? A že vlastně člověk pak je šťastný, když ho nic nebolí. Že? Jo? Když zrovna necítím a nenarážím na nic, tak si říkám, já jsem šťastný. Jo? Že jenom nepřítomnost těchto zátěžových faktorů. No ale to jsou chvilinky. No a já si říkám, jak je to krásný na tohle umět říct ano. Žít ten svůj život, já jsem vždycky obdivoval v těch LDNK, když jsem přišel a tam ležejí ty babičky, dědečkové a prostě ty, já si vždycky říkám, to je hrozný, ta babička už tady je 7 let v té LDNC nebo v nějakém domově důchodců, už se ani nehne, jo. A ona se usmívá, je vděčná, je laskavá a já si říkám, to je svatost. Ona přijala tenhle svůj osud, neheká, nezlobí se, nenadává, nestěžuje si, za všechno je vděčná. A spíš já mám pocit, že ona povzbuzuje mě, než já jí. Tak to je svatost života. Tak to jsem chtěl tohle jako poukázat, zaměřit na to ten náš pohled, že vlastně máme v rukou tuhle pozvánku od Boha. Přijmi svůj život, přijmi svůj životní příběh, přijmi okolnosti svého života, přijmi své tělo tak, jak jsem tělo já udělal se všema těma těžkostma, které se ti postupně budou klubat víc a víc, až umřeš. A tím přijdeš ke mně do mojí náruče. Jo? Přijmi i třeba lidi kolem sebe, který jsem ti dal, abys nebyl pyšnej, aby ses naučil milovat, tak jsem ti dal tamhle toho nepříjemného, tamhle toho provokatéra, tamhle prostě ta povaha ti tak nevyhovuje, že? Ale musíš jí snášet. Jo? No, tak zkusme se tak rozhlídnout do toho svého života, do té krajiny reálií mého života, jestli se snažím, jestli to vnímám jak u sebe jako hodnotu, jako žádoucí, nebo jako cestu, nebo jako něco, co vlastně já stejně předtím neuteču. Já se neumím vytrhnout a změnit to všechno. Neumím si změnit tělo, neumím si změnit okolnosti života. A když změním, tak jako je otázka, jestli to bude lepší. Že jo? Ale já to můžu přijmout, anebo nepřijmout. Já můžu buď každý ráno říkat Bohu, ano, za ten den ti děkuju, který je přede mnou. Přijímám všechno, co mi tam dáš, co mi tam vložíš jako dar, nebo jako výzvu, nebo jako úkol, ale prostě přijímám to. Chci tomu říct ano. Věřím, Pane, že to je jako ten můj život, který jako s vděčností, s důvěrou chci jim projít, protože to je ta cesta k tobě. Já už to asi nebudu dál okecávat, ale prostě to říkat ano všemu s důvěrou, jo, je vlastně, že nezměníte jakoby nic, ale změníte svý prožívání, vnímání všeho a ono vás to, ten, kdo přijímá, ten, kdo s důvěrou z Boží ruky to takhle přijímá s vděčností, tak vlastně je šťastný, je radostný, je odolný, je uchráněný všeho toho brblání, hekání, zlobení se, stěžování, závidění, litování se. Tohle všechno jakoby najednou nemá přístup do toho srdce. Aspoň ne tolik, protože já vlastně tomu čelím tou důvěrou. Já tomu čelím tím ano, já tomu čelím tím společenstvím života s Bohem. Ten s Kristem skrytý život v Bohu, kdy já vím, že v tom všem je přítomný Bůh, že to je jeho plán, že to je jeho výchova, že v tom všem je on. A to není žádná magořina, že si tady něco jako vymýšlím, je to nějaký psychologický trik. To je realita, to je život s Bohem, to je přijetí svého vlastního života. V tom je skrytá krása, vděčnost, moudrost a svatost. Tak ahoj.